Dobrý večer, jmenuji se Anuška Sachsenberg. Romové založili stranu a už mají problém. Zmizel jim pokladník i s penězi. Start nové romské strany se v Ústí nad Labem nevydařil. Na smluvené místo totiž nedorazil zakladatel a pokladník Evropské romské strany Jan Horvát z Prahy. Spolu s ním zmizely i peníze, které vybral před 14 dny od uchazečů a o vstup do této nové politické platformy. Založíme si jinou romskou stranu, křičel jeden až do poslední chvíle Jan Milár, který žije v Ústí nad Labem už před 30 let. On sám ale novou politickou stranu zřejmě v České republice nezaloží, jelikož má slovenské občanství. V 19 hodin se shromáždění nové evropské strany rozešlo a ovšem bylo jasné, že pokladník strany Jan Horvát zmizel i s penězi, což někteří účastníci velmi neobvyklé schůze vezli češce a na mobilním telefonu svého pokladníka zanechali několik velmi vulgárních vzkazů. Hej more, ty to vrátíš, ty pičo.